Dobrý den, dnes tu máme další novinku roku 2015, kterou je lovecký nůž Angloarm Sparacord Aztec. Celý nůž je uzavřen ve tvrdém nylonovém pouzdře, které lze připevnit na opasek. Po rozbalení můžete vidět velmi pěkný designový nůž s krátkou, velmi ostrou, robustní a přesnou čepelí. Na čepeli je vyražen nápis Angloarms. Materiál prochází celou rukojetí, jedná se vlastně o jediný kus oceli. Materiál 420 HC Steel. Rukojeť je vyrobena z kombinace dřeva a materiálu Paracord. Paracord je materiál, ze kterého se vyrábí lana k padákům. I když se to nemusí zdát, nůž perfektně sedne do ruky a díky Paracordu neklouže, ani když máte zapocenou dlaň. Krásný nožík. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.angloarms.cz. Naschledanou.